Dámy a pánové, vážení přátelé, dnešní situace ve studiu je pro mě docela netradiční, protože představte si, že dneska je to tady přesilovka proti mně. Nejenom, že mám ve studiu dvě krásné dámy, ale vlastně by se dalo říct, že další 40 jich tady s námi bude obrazně řečeno ve studiu také, protože dnes představíme nádhernou výstavu, která se týká Plzně, která se týká slavné galerie Azyl, a já jsem moc rád, že o tom všem dnes tady budeme mluvit. Dámy, dobrý den. Dobrý den. Když vás představím jako galeristku a portrétistku, tak jak moc daleko jsem od pravdy? Tak já si myslím, že to je správně. Jo? Úplně. Stop, teda nedaleko, blízko. No tam bude toho ještě víc, jo? Protože vy jste košaté osobnosti, jinak bych si vás sem nezval. Ale tyhle ty dvě pozice, to jsou ty vlastně stěžejní, kvůli kterým dnes tady budeme spolu hovořit. Takže Stáňa Lásková za galerii Azyl, slavnou plzeňskou to galerii, která už bude mít brzo 32 let, že jo, Stáňo, na Vánoce letos, tak to je taková ikona plzeňská, která k Plzni patří. No a taky Gábina Homolová, samozřejmě fotografka, která tady představí dalších 40 žen, jestli se nepletu. Ano. Protože to je ten projekt, který teď bude v galerii Azyl k vidění. Jo, je to konkrétně projekt 40x40+. A co to přesně znamená? Znamená to, je to fotografický projekt, který se věnoval tomu, že jsem si stanovila, abych vyfotila 40 žen, kterým je 40 let a více. To byl ten původní záměr. A proč vlastně tenhle ten nápad vzniknul? Proč jsi to chtěla dělat? Mám zkušenosti s ženami, které chodí ke mně do ateliéru a mluví o tom, že vůbec nejsou fotogenické. Takže já jsem tímto projektem se rozhodla, že bych chtěla těm ženám dodat nějaký důvod, dodat jim odvahu, aby konečně se rozhoupaly a přestože mají pocit, že buď nemají teď na focení čas, nebo že nejdřív musí schodit nějaký kilogramy, že musí nejdřív něco zařídit, nebo že děti musí vyrost a že nemají co na sebe. Pořád se to odkládá a nikdy si na sebe neuděláme čas. Takže tohle to byl prostě ten impuls. Teď se rozhodněte a prostě přijďte na to focení, mám tady pro vás speciální projekt. Jo. A právě, aby ještě víc je to nakoplo, tak to je zakončený tou výstavou, což je něco mimořádného a je to ještě vlastně mnohem větší pozornost, než při tom focení obvykle bývá. Ale je to vlastně docela škoda, si říkám, když vidím ty nádherné fotografie, které tady jsou, které se teda netýkají výstavy, která teď v Azylu bude, ale který ty děláš, ty portréty. Tak to je jak ze starých časů, to jsou přece ty fotografie, kterými máme doma, máme vyfotografovaný prarodiče na těch nádherných fotkách, kdy se vyčepili a šli se nechat vyfotit. Tohle se vytratilo, to je škoda. No, dříve bylo zvykem, že se lidi jednou za čas hezky oblíkli, vyfešákovali a došli k fotografovi pro ty portrétní fotografie. Potom s postupem času se od toho upouštělo. Říkám si, že možná to bylo proto, že lidé měli pocit, že je to moc strojené. Víc se prostě preferovala nějaká jak přirozenost, i když o to já se taky snažím, ale taková trošku jako bláznivost a pocit, že vás někdo fotí a vy o tom ani nevíte. Ale mám pocit, že ten častý portrétní fotografie se opět vrací. Já jsem se před několika lety rozhodla, že se tomu chci věnovat naplno, že se chci specializovat pouze na portrétní fotografii, protože ty portrétní fotografie je něco, co tu po nás jednou zůstane. A je pro mě hodně dojemný, když si představím, že třeba tuhle tu fotku si moje děti pak se svýma dětma a se svýma vnoučatama budou prohlížet a říkat, tohle to byla prababička a prostě je takový citát, že to, jak moc jsou fotografie důležité, poznáme až potom, když je to jediné, co nám zbylo. No jasně, to je pravda. A já si říkám, že pro ty ženy, které se přijdou fotografovat, nejenom pro ně, ale mluvíme o výstavě, která se týká 40 žen, tak že to je vlastně i pro ně takový jako relax, že to je zdravá věc si takhle jako užít ten den sama pro sebe, že jo. Ještě s tím výsledkem, že pak z toho vznikne takhle nádherná fotografie, tak ono to má i ten zdravotní efekt. Má to víc těch efektů. Ten zdravotní je jeden z toho. Za prvý teda ten čas pro sebe, potom ta péče té vizážistky, která tam je celou dobu toho focení, takže to je taky velký bonus. Pak i ta péče a pozornost moje, protože se snažím, aby se tam cítili dobře a celým tím focením je provedu, protože většina žen je nejistých,
Takže já jim říkám, co mají dělat a takhle. Aby takže prostě... oni i získají sebevědomí vlastně. Ano, taky, ano. I mi to potom ženy píšou, nebo mi to říkají, že to pro ně v podstatě byla určitá forma terapie. No, no, no. Některé mi i říkají, že jsem jim změnila život, že jsem změnila způsob, kterým na sebe nahlížejí a že konečně si cítí jako krásné ženy. Super. A dokázali třeba se potom i odhodlat k nějakým krokům, které dlouho odkládali a neměli na ně odvahu. Tady vlastně padly pojmy jako zdraví, terapie a takové věci a to je určitě dobře, protože ta konkrétní výstava, ke které se teď dostáváme, ta má spojitost i s těmihle pojmy, že? Ano, je to vlastně tím, jak se v mém ateliéru střídalo mnoho žen, tak v tom věku, pro který ten projekt byl určen, tak všechny už máme za sebou nějaké příběhy. Každý něco prožil. Jsou to různé věci a někdo má za sebou boj s vážnou nemocí. Takže jsem měla příležitost setkat se i s ženami, které vážnou nemoc překonaly. A jedna z nich, konkrétně Veronika Nová, tak po tom, co překonala tu svoji nemoc, tak se začala věnovat dobrovolnické činnosti v alianci žen s rakovinou prsu, konkrétně v projektu Belis, který je určen pro ženy do 45 let, které s touto nemocí bojují. A vznikl nápad, že v rámci výstavy bychom mohli udělat i přednášku týkající se prevence z oblasti rakoviny prsu, aby velké množství žen jsme oslovili. Takže některé ty ženy portrétované z těch 40 mají třeba takovouhle zkušenost? Ano, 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 některé. Takže takhle to vlastně vzniklo. A jak se tahle ta výstava dostala až do azylu vlastně stáně? Až do azylu. No, Gábinka mě navštívila někdy na podzim. To jsme se teda seznámili, my jsme se prvně viděli. Docela, já jsem zrovna říkala, že jsme si padli do voka, jako kdyby jsme se znali dlouhá léta. A představila mi tento projekt, kdy mě to teda zaujalo, že to je právě projekt vytvořený pro ženy. A ty ženy tam přivítáme 30. května, bude vernisáž. A my jsme počítali, že dost pravděpodobně se nás tam sejde žen na 80 až 90. Aha, aha. Tak jsem zvědavá, jestli se vůbec vejdeme, ale budeme se snažit. Takže takhle jsme se s Gábinkou k sobě dostali. A v rámci té vernisáže proběhne i ta zmínka právě? I ta přednáška, ano. Která se týká rakoviny prsu. Ano, prevence. Jo, takže takhle se to všechno propojilo dohromady. Ty ženy, které si fotila, 40 žen nad 40 let, jak dlouho to vlastně trvalo, tenhle ten projekt, než si odhodla? Trvalo mi to celý rok. Nebo ještě kousek to bylo delší, protože není to pouze o tom, že by ženy přišly a já jsem je vyfotila. Ten proces je dlouhodobý, setkávám se s nimi několikrát. Nejdřív probíhá konzultace, abychom se poznali, abych zjistila, jaké mají představy o tom fotografování, o tom výsledku a taky oni, aby si udělali jasno v tom, co si mají sebou na to focení přinést, jak se mají připravit. Jo. Pak probíhá půldenní fotografování a další proces je ještě výběr těch fotografií. A byl to problém pro ty ženy, že budou součástí třeba téhleté výstavy? Naopak, já mám pocit, že se na ní všechny těší, že to pro ně je zážitek, že jejich fotografie bude vystavená a protože je to vlastně fotografie, která se jim líbí, kterou si sami vybrali, A ještě další věc, ten obraz potom oni si odnesou domů po skončení té výstavy na památku. Takže to není prodejní výstava vlastně. Není to prodejní výstava. Ta výstava je součást toho zážitku pro ty odvážné ženy. Jo, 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 pravda. No tak jestli všechny přijdou, všech těch 40 žen, tak už vlastně bude v azylu skoro plno. Ano, ano. Myslím si, že pro muže nebude místo tentokrát. Vernisáž je určená pouze ženám. Aha. Já jsem se rozhodla to celé uskutečnit té ženské energii a nenarušovat tu vernisáž muži, ale muži jsou na výstavu také zváni. Já doufám, že přijdou a že budou obdivovat, jak to všem ženám sluší, ale až ty další dny. Tak mají na to měsíc, ne? Jo. Aby pak přišli. Výstavy děláme vždycky na měsíc. No. A už jste měli takhle, Stáňo, takovouhle čistě ženskou výstavu? Měli jsme jednou výstavu fotografa Matuše Tota, kdy to připravoval společně s Michalem Zapomnělem a fotografoval ženy. A Michal je
učesal, jasně, připravil, nalíčil a Matuš to odfotil ženy. Takže ženskou výstavu už jsme jednou měli, ale nebylo jich rozhodně 40 a nebyl to takovýhle projekt. No. A jak to vlastně probíhá? Jak vybíráš to, co v azylu bude viset, když to tak řeknu? Jo, no tak to je dlouhý. No. V azylu přibližně tak od roku, azyl je vlastně otevřený od roku 90, ale až teprve od roku 2000 dělám výstavy pravidelně, měsíční. Mm-hmm. A je jich tedy za ten rok 11, což... To je slušný. To jsou počty, protože v létě je výstava dvouměsíční. Jasně, na prázdniny. Chápu. To už dělám od roku 2006, spolupracuju se Základní uměleckou školou v Jagellonské ulici, bývalá Liduška. Mm-hmm. A tam paní Jana Vacková, výtvarnice, která vede děti v tu svoji třídu, tak připraví vždycky výstavu a takhle spolupracujeme. To je na to léto. Jo. A jinak zbylé měsíce jsou výstavy výtvarníků, buď autorské, anebo více autorů, jednoho autora nebo více. A jsou to buď obrazy, grafiky, nebo i fotografie. Tak tenkrát v roce 90 tenhle ten koncept vlastně propojení, říkáme tomu, kavárny a baru zároveň s galerií, tak to byla ohromná pecka v Plzni, že no, jo? Já jsem totiž chtěla původně dělat jenom galerii, ale uvědomovala jsem si, že vždycky tatínek mi říkal, že výtvarníci mají tvrdý chleba, tak jsem si říkala, nemusí to vždycky se uživit. Jo. A taky ještě druhý podnět a asi i důležitější, tak jsem si tak představovala, že v galeriích se lidi prochází kolem obrazů, ale nemají si kam sednout, takže za chvíli odejdou. Jo. A není to vůbec jako útulné prostředí, ne vždycky teda. No takže já jsem chtěla vytvořit prostředí, kde si lidi sednou, dají si dobrou kávu nebo vínečko a podívají se na hezkou výstavu. Tak. No a myslím si, že tak jakože se to povedlo. No to jde krásně k sobě. No, že to k sobě jde. A na začátku ti pomáhal Jan Kristofori, nebo jak to bylo? Já jsem právě, my jsme se znali už před lety, jako moji rodiče se znali s rodinou pana Kristoforiho a po roce 89 se pan Kristofori vrátil do České republiky z emigrace, tak jsem ho oslovila a on mi pomohl, protože sám je teda výtvarník a galerista, byl teda výtvarník a galerista, tak mi pomohl s cennými radami do budoucna a jeho výstavou jsme zahájili provoz azylu. On se k nám ještě během 10 let dvakrát vrátil a vždycky to byl úžasný zážitek. Tak za těch 32 let se povedlo ti a tvým spolupracovníkům dostat do Plzně spoustu zajímavých jmen. Například se navrátil Jiří Suchý. Navrátil, ano. Pan Jiří Suchý se k nám vrací velmi rád, jak říká, že bude vystavovat už jenom v azylu, ale toho si velmi vážím. A prvně u nás vystavoval v roce 99, pak v roce 2015, 2018 zahajoval výstavu jeho asistence Irene Zlámalové. Myslím, 2018 měl další svoji samostatnou výstavu a letos před dvouma měsícema jsme měli také jeho výstavu. No tak to už je takový společný příběh. A plánujeme, že za další dva roky se k nám opět vrátí. Úžasný. Jaký další, vlastně, jaká další jména by si mohla zmínit, která si pyšná, že prošla azylem? No tak určitě lidi budou znát František Ringočech. Jasně. Tak to nebo, zase z jiného soudku teda. Ano, ale jeho obrazy jsou taky zajímavé a lidi vtipný. To znají. Vtipný, ano. A nebo Laco Déči u nás vystavoval. Jinak z těch známých výtvarníků to byl třeba Zdeněk Netopil, Zdeněk Tománek, já nevím, asi mě nenapadne už nic. Ano, jich bylo tolik, že taky já vybrat. Já jsem to tak přibližně spočítala, že za těch 32 let určitě desítky autorů, protože někteří se k nám i vrací. Jasně, pravidelně. Jo. Plzeňská výtvarnice Barbora Renčová měla u nás výstavu 9krát. Pane jo. No, takže jako Milan Kasl, taky známý malíř, výtvarník, tak ten asi 6krát.
Pavel Hauer. Stáňo, my jsme tady probírali košatou historii azylu a probírali jsme i to, co se bude dít v květnu 40 na 40. Ale řekni, co bude vlastně s azylem v té nejbližší budoucnosti potom dál. Po Gábince Homolové bude výstava opět dětí ze základní umělecké školy z Jagellonské ulice. Potom po prázdninách budeme mít, přivítáme výtvarníka Pavla Paucha z Prahy. A moc se těším i na výstavu Pavla Janouškovce, to je plzeňský výtvarník a zatím jsme neměli štěstí, aby jsme se k sobě dostali. Novinka? Novinka, ano, ale Pavel Janouškovec je známý v Plzni. A moc ráda by jsem třeba vystavovala do budoucna herce, známého herce pana Kanizu. Aha. To je takový můj sen, tak doufám, tak to jsi mě vzala to... otázku, protože mě to zajímalo, co po těch 32 letech máš ještě za sen udělat za výstavu. To by byl takový jako další trumf z rukávu. Jo, jo, jo. Dobře, takže my to panu Kanizovi vyřídíme. No a co čeká tebe, Gábino, po tomhle projektu, který ti zabral rok a půl zhruba? Já nemám konkrétní plány. Ráda bych si vymyslela nový projekt, protože mě to baví pracovat na projektu. Takže zvažuju, že vymyslím buď úplně nějaký nový, určený třeba pro jinou věkovou skupinu, jinak zaměřený, anebo možná rozběhnu druhé kolo, 40x40+, plus, protože o to byl obrovský zájem. V podstatě já jsem to vyhlásila a do 10 dnů to bylo naplněno. Tak třeba ten projekt získá i nějaké ceny, ty konec konců si cen už získal docela dost za ty předchozí práce. Ocenění, jaká jsem získala, nevím, jestli některá fotografie z tohoto projektu se do těch soutěží, kam já posílám ty fotografie, hodí, protože on je to trošku rozdíl fotit pro klienta, pro klientku a fotit do soutěže. Které té ceny si vážíš nejvíc třeba, co si obdržela? Já nemám jako úplně, to nejde říct, které nejvíc, ale asi třetí místo na soutěži The Portrait Masters a potom soutěž VPE, kde se mi podařilo získat dvakrát první a jednou druhé místo. A jsou to opravdu prestižní soutěže, protože tam v těch galeriích, těch vítězných fotografií jsou i fotografové, které dlouho obdivuju, od kterých si kupuju vzdělávací kurzy, podle kterých se učím. Aha. A pak, když vidím, že já jsem tu kategorii třeba jako vyhrála, tak ani se mi tomu nechce věřit, jako je to pro mě velká čest. Kdyby si ty ceny nevyhrála, tak by tě do azylu ani nevzali. Tam si vybírají ty nejlepší. Ano. Jo, říkám to správně. No, určitě. Tak dámy, ať se vám daří, ať ženy chodí na výstavu, nejenom ženy samozřejmě, ať chodí všichni Plzeňáci do azylu si užít tu krásu a tu pohodičku. No a doufám, že se uvidíme příště zase u nějakého projektu, který nachystáte v budoucnosti. Ať se vám vede. Na vernisáži se teda neuvidíme. Ne. Hleda, že bych se oholil a přestrojil za ženu. Tak až udělám projekt 40 mužů na 40, jo, tak jo, tě pozvu. Tak jo, dobře. Tak děkuju. Tak se mějte krásně, ať se vám vede. Děkujeme za pozvání. Děkuju. Dámy a pánové, naše dnešní natáčení je u konce, ale věřím, že příště nachystám zase nějaké velmi zajímavé hosty a třeba to znova budou dvě dámy. Proč ne? Bylo to fajn. Mějte se hezky.